No to jsem se dneska přistěhovala a už jsem někoho celkem poznala. Zajímalo mě, kdy Izabel s Melisou přijdou. Izabel, jsi v pohodě? Jo, v pohodě, jenom jsem se prostě něco naštvala. No já jsem to budu rozvěděla taky někdy. A kde je Melisa? Meliso, pojď sem. Tady jsem. OK, takže tak, jsme tady všechny. Co jste mi chtěli? No, že je tady jeden kluk, kterýmu se líbíš. Já, prosím tě, nepřehádím. Teď jsem tady pár dní. Jo, ale on se do těch pár dní stihl do tebe zamilovat. Meliso, počkej. Meliso. No, tak kdo to je? Přece si nemyslíš, že mi to nezajímá. No já myslím, že ty se o kluky za ní nezajímáš. No to bylo určitě, než jsi mi to řekla. Je to vtipné. Počkejte, holky. Meliso, musíte mi pěkný. Sliby. Co? To má huba. Mě miluje Steve Johnson? Jo, neměj to říkat, takže nic nevíš. Drahá ségra. Kolikrát ti to mám vysvětlovat? Já tě nemiluji, Kláro. Samozřejmě s tím, protože miluješ tu tvoji Rozeu. Před pár dny jsem to přistěhovala a ty jsi do ní často zamilovala. Je to jenom láska na první pohled. Blbost. Ty seš zlůka. No to jistě. Tak když mě nechceš, tak z Boha. Z Boha. Ahoj, Rozelo. Jak máš moje jméno? Jsem tady jenom pár dní. No, já jsem si to zjistila. Aha. A proč? Co se dělo? No jistě. Steve, ty mě podvádíš? Kláro, řekl jsem ti snad dost jasně, že tě nemiluju. OK. Mám spoustu přátel. Každý byl naší úlohou. Všichni kluci z naší čtvrtiny milovali. Dokud se nezačala chovat takhle.